zahrádka. Dvě slova, která naprosto vystihují tuhletu krásu za mnou. Paní majitelka je milý a láskyplný člověk a to tady na té zahrádce prostě poznáte. Každý si tady najde to své. Můžete tady třeba pěstovat zeleninu, je tady spousta ovocných stromů, květiny i travnatá část. V chatce je elektřina, užitková voda, u branky je pitná voda. Jsou tady výborné sousedské vztahy. Dobrý den. Tak co? Bude tohle vaše zahrádka?